Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je naposledy v tomto roce předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan magistr Tomáš Vandas. Pane předsedo, já vás tady u nás opět vítám. Dobrý večer. Já děkuji a přeji hezký předvánoční večer všem posluchačům Svobodného rádia. Máme samozřejmě těch témat víc, ale začneme asi hned tím prvním, který teď je nejvíce aktuální, a to je v podstatě, já to nazvu tak, jak to cítím, podvodem premiéra Babiše na českém národě, protože on tvrdil, že se Česká republika odmítne včera na valném shromáždění OSN v New Yorku globální pakt o uprchlících. Opak byl pravdou. A kvůli tomu dnes byla bouře ve sněmovně, protože se to SPD především a opozici z ODS také nelíbilo. Tak co na to, pane předsedo, říkáte, že máme premiéra, který národ ubezpečuje, že nebudeme podporovat globální pakt o uprchlících, stejně jako o migrantech, a nakonec to je úplně opačně? No, já bych to nazval asi nejjednoduše jako zrada. Zrada. To je zrada vlastního národa. Ono to možná zní trošku pateticky, ale bohužel to je výstižné vyjádření reality toho daného stavu, protože my jsme byli, jak už jste řekl, neustále ubezpečováni, že Česká republika odmítá globální pakt o migraci, aha, o uprchlících, a někteří třeba z posluchačů nevědí, že se jedná o dva pakty, že máme globální pakt o migraci a globální pakt o uprchlících, že tedy jsme byli ubezpečováni, že Česká republika nebude souhlasit ani s jedním. Konec konců to opakovaně dneska tvrdil v médiích i pan premiér, že on s tím nesouhlasil ani s tím globálním paktem o uprchlících. Ale pak je mi teda záhadou, proč zástupce české vlády schválil globální pakt o uprchlících. To je přece v naprostém rozporu to, co říká premiér. Takže buď je teda vláda, kde si každý dělá, co chce, to je jedna možnost, a nebo to bylo záměrně takto zamlčováno a ten český postoj byl do poslední chvíle tajen tak, aby došlo ke schválení aspoň tohoto paktu o uprchlících, protože nedělejme si iluze, že se jedná o nějaký nevinný pakt, nevinnou smlouvu, která nás k ničemu nezavazuje. My jsme neustále ubezpečováni, že se jedná o právně nezávazný dokument, ale současně se v těchto globálních paktech objevuje 20krát, 30krát, že se k něčemu zavazujeme. Tu, že je budeme živit, tu, že je budeme pořádně dotovat, že jim umožníme přivést si rodinné příslušníky, že je nebudeme vyhošťovat, že jim zabezpečíme krásný život na naší, v naší zemi a na našem kontinentu. Takže, a na náš účet. No samozřejmě na náš účet. Takže tady mi něco nesedí a tady mi něco neladí. Přece pokud se jedná o právně nezávazný dokument, jak se pořád říká, tak přece to nemůže obsahovat, že se k něčemu zavazujeme. A upřímně, ono je úplně jedno, jestli to je globální pakt o migraci nebo o uprchlících, protože ten scénář je naprosto stejný. Smazat nelegální migraci, tak aby všechno bylo legální, aby kdokoliv, kdo si zamane, přemístit se na evropský kontinent, do jakékoliv země, no tak aby tam mohl spokojeně, jak už jste řekl, na náš účet žít a spokojeně vegetovat a my je budeme prostě živit. Takže je úplně jedno, jestli je to migrant nebo uprchlík. Ono je to totiž stejné. Samozřejmě to slovo uprchlík se používá záměrně, protože ono to má vyvolat ten pocit, že se jedná o chudáky, kteří utíkají z těch válečných zón a že my, že jim musíme pomáhat. Dneska jsem zase zaregistroval, jak ministr Petříček alias Pochehloutka hovořil o tom, že vlastně naši lidé po roce 1968 také utíkali do jiných států, ale pan ministr si pořád neuvědomuje ten zásadní rozdíl, že naši občané utíkali do západní Evropy, kde se museli zaprvé naučit jazyk,
museli přijmout tamní zákony, museli se podle těch zákonů chovat a museli dodržovat tamní zvyklosti. Museli se tedy plně integrovat, asimilovat, prostě přijmout tu atmosféru té společnosti, do které odešli. Tady se setkáváme s hordou nájezdníků, kteří mají svoje barbarské zvyky a ty by chtěli přenést i k nám do civilizované Evropy. Takže to srovnání je liché, naprosto nechápu, proč ho pan ministr používá, ale asi to svědčí o jeho nevzdělanosti a záměrech, které on má. Takže v tomto směru skutečně já to považuji, jak už jsem řekl v úvodu, za zradu české vlády na vlastních občanech. Ono to v podstatě k tomu nahrávalo už minulý týden, protože kdyby to myslel pan premiér Babiš a jeho ANO vážně, tak by se nemohlo stát, že když poslanec Jiří Kobza z SPD navrhoval na schůzi sněmovny mimořádný bod jednání o paktu o uprchlících, tak aby mohlo být přijato usnesení, které by zavazovalo vládu, tak hlasy ANO, ČSSD, KSČM vůbec nebylo připuštěno, aby tento bod byl zařazen. Takže to už jasně ukazovalo, že se o tom ty vládní strana ANO nechce bavit. A protože se domnívám, a nejenom já, ale všichni politici ve sněmovně, že Andrej Babiš vládne pevnou rukou, takže on věděl, že to nakonec ta česká strana podepíše, ale už o tom hovořili, my jsme spolu o tom hovořili, hovořili o tom další tady politici. On totiž, Andrej Babiš, dělá jednu věc. On to nechá za sebe vyřídit někoho jiného. A potom dneska už řekl, já ano, jsem to nechtěl. Ano, já jsem to nechtěl. Ale přitom to chtěl. On nyní bude tvrdit, že to bylo v rozporu s jeho stanoviskem, že tedy zástupce české vlády nedodržel to, co on prosazoval a podobně, že on za to nemůže. Už vidím přesně ty výmluvy, ten scénář, který bude v tomto směru následovat. A to, že to nebylo zařazeno na bod jednání sněmovny, no tak to je přece jasný signál. Proč? No protože sněmovna by stejně jako globální pakt o migraci odmítla i globální pakt o uprchlících. No a pak už by potom tedy nemohl pan premiér vycouvat, musel by přesně se řídit tímto stanoviskem. Musel by to prostě zrealizovat a neměl by potom čas na manévry, protože on samozřejmě je nyní v kleštích, protože na jedné straně tvrdí, že je proti migraci a podobně, ale na straně druhé mu jde také o ty dotace, které on dostává z Evropské unie. Takže on prostě udělal takovýto podle mě úskok, úkrok, nebo jak to nazvat, a určitě přesně věděl, jak budeme k tomu globálnímu paktu o uprchlících hlasovat. A je velice zajímavé, že tedy proč například teda tento globální a právně nezávazný pakt o uprchlících, jak se neustále říká, odmítli Spojené státy a Maďarsko? Proč asi hlasovali stejně jako proti globálnímu paktu o migraci? No přesně věděli, že se jedná o stejné nebezpečí, které je jenom haleno do toho jemnějšího hávu, tak aby se to dalo prostě ospravedlnit na těch domácích hřištích těch jednotlivých členských států. Ono to bylo vidět na způsobu, jakým bude vládnout pan Andrej Babiš hned po volbách. Jenom si musíme uvědomit, že on původně vůbec nechtěl se sociální demokracií, protože si kladl takové nesmyslné požadavky a začal lavírovat a začal vyjednávat se SPD, už se jednalo o průniku programu a pak stačil jeden telefonát od Angely Merkelové a bylo všechno jinak. Teď zase on odmítl globální pakt o migraci a podívejte, reakce z Bruselu, okamžitě na něj útoky, okamžitě jsou na něj strašlivý nájezdy z Evropské unie, no tak on musel zase udělat ten krok zpátky, tedy přijmout ten pakt o uprchlících. Ano. Já bych jenom, teď musíte, pane Vanda, si chvilku hovořit sám. Ano. Já se nutně musím odskočit. Dobře, tak já se budu snažit zaujmout posluchače Svobodného rádia. Víte, to je přesně to, proč
pan Babiš nikdy nemůže být například politikem toho orbánovského střihu. Protože premiér Orbán je politik, který především má na prvním místě národ, vlastní zemi. Proto tak jde proti Evropské unii, proti Bruselu, proto odmítá jakékoliv ty globální pakty a další nesmysly, které jsou neustále předkládány ke schválení. A proto je také samozřejmě terčem těch nájezdů evropských úředníků, byrokratů, proto se schvalují ty nejrůznější protimaďarské prohlášení a podobně. Jenže on má tu výhodu, že jemu nejde o ten biznis, jemu nejde především o ty evropské dotace, ale jemu jde o to, jak říkám, o vlastní národ. A to je ten rozdíl proti českému premiérovi, protože český premiér má především biznis jako to hlavní, jako to centrum toho, proč šel do politiky, protože jistě není tajemstvím, že od doby, kdy šel premiér Babiš do politiky, kdy se stal nejdřív ministrem financí a poté také vlastně premiérem, no tak výrazně stouply jeho Agrofertu dotace o několik miliard korun. To jsou obrovské peníze, o které se hraje. A samozřejmě, že někdo může namítnout, že premiér Babiš odevzdal Agrofert do svěřeneckého fondu a podobně. Ale víte, já to považuji za takové ty hrátky, za takovou tu kulišárnu, kdy tedy se vlastně skryje ta podstata, že premiér Babiš stejně, ať ho oficiálně dneska vlastní někdo jiný, tak stejně má Agrofert za to svoje dítě, které on vybudoval a přivedl na svět a které vlastně mu pomohlo i k získání těch politických pozic. Takže to je rozdíl mezi, jak říkám, českým premiérem a mezi maďarským premiérem, protože premiér Orbán je skutečně něco jiného a určitě tady vidíte, že jemu nejde o žádné ty dotace a prebendy a něco podobného a závislost na Evropské unii. Tak, jsem zpátky. Já jsem poslouchal samozřejmě, ale chtěl bych ještě jednu takovou záležitost, když jste říkal o tom rozdílu mezi Orbánem a Zemanem. Babišem. Pardon, Babišem. Andrej Babiš od samotného začátku vstupu do politiky dával jasně najevo, o co mu jde, o jeho firmu, protože jenom za 3,5 roku jeho ministrování financí se zvedl základní kapitál na dvojnásobek, ze 40 na 80 miliard. To jsou statistická čísla. A o tom, že by mu šlo o zemi, vůbec se nevidělo, protože on sliboval, že nebude zvedat daně, že je naopak sníží. Stalo se tak? Nestalo. Tak samozřejmě ano. Tak teď mi řekněte, proč ti lidé, voliči Andreje Babiše, neustále mu věří, že to myslí s tím státem dobře, když to není pravda. No víte, on má, premiér Babiš má na jedné straně obrovskou výhodu, že má proti sobě ten takzvaně demokratický blok, kde jsou ty strany STAN, TOP 09, Lidovci, ODS a to jsou všechno vlastně strany, které se svým způsobem podílely na moci po roce 1989. A na rozkrádání. Na rozkrádání, na obrovské devastaci. Jsou tam politici, kteří, viz Miroslav Kalousek, Karel Schwarzenberg, Pospíšil, kteří třeba rotují z jedné strany do druhé, jenom aby se udrželi u těch postů. No a ten člověk samozřejmě, když vidí, že tady proti premiéru Babišovi stojí tato grupa, no tak si potom říká, no tak já to radši dám tomu Babišovi, protože tyhle ty už kradli a tenhle ten Babiš mi aspoň přidává na důchodech a přidává mi různé podpory a nyní chce třeba zavést i obědy dětem zdarma. Takže to jsou samozřejmě věci, proč ti lidé mu dávají podporu, protože tady nemáme, když to řeknu, vlastně proti němu protipol v tomto směru těch politiků, protože ti jsou zdiskreditovaní, jak už jsem vyjmenoval ty jednotlivé politické strany. Oni tady kradli a oni vlastně toho Babiše stvořili.
Ty, co tady rozkrádali ten majetek v celých 90. letech, ti umožnili to, že premiérem je dneska Andrej Babiš, miliardář. Takže oni na tom mají svůj, myslím, že on jim to také jednou řekl, že vy jste mě stvořili, nebýt vás, tak já tady nejsem, a svým způsobem řekl pravdu. Je tady ještě druhý fenomén. A protože část Bakalova tisku jde proti Babišovi, tak z něj udělal ten mainstream, který na něj útočí, protože ten je od Bakalin. Zase na druhou stranu tisk, který je mainstreamový tisk, který je Babišův, útočí na druhou stranu. Tak oni z něj v podstatě udělali toho chudáka. Ano, a český mučeníka. Člověk vždycky ano, fandí ano. Tomu, komu je ubližováno. Ale obě dvě ty strany, ať už je to ze strany Bakaly, nebo ať je to ze strany tady Babiše, protože tady v podstatě se jenom rvou o moc 2 miliardáři. Ano, ano. O nic jiného než o prachy tady nejde. A oni oba dva si vytipovali ty nejnebezpečnější strany a svorně na ně nadávají. Ať už je to Dělnická strana sociální spravedlnosti, tak se jí přilepí nálepka, ať je to SPD Tomia Okamury. A to se do těch lidí hustí horem dolem, že to masáž jsou extremisti, neonacisti a já nevím, co ještě. A jenom proto, a to se vás ptám, není to jenom proto, že vy jste bytostně národovecká strana, dělnická strana, stejně jako SPD? No to je právě ten oříšek a to je právě vlastně vůbec, jak řeknu, zárodek všeho. Protože my jsme od prvopočátku nesouhlasili s tím, co se dělo v 90. letech. Nesouhlasili jsme s divokou privatizací. Od počátku jsme říkali, že musí být prošetřeny veškeré ty zločiny, kdo nabyl jak záhadným způsobem majetek. Kdo se podílel na rozkrádání, kam zmizelo to bohatství, ty fungující firmy, proč to muselo dojít do takového úpadku. Říkali jsme, že musí být všechny tyto kauzy jednoznačně prošetřeny. Pak jsme také upozornili na nebezpečí vstupu do Evropské unie už v roce 2003, než jsme tedy vstupovali v následující rok. V referendu jsme hlasovali proti vstupu do Evropské unie a to podotýkám, že Evropská unie byla tenkrát ještě takovým, řekl bych, mírným beránkem proti tomu, co dnes se děje. Za těch 14 let to došlo tak daleko, že je to úplně něco jiného. Už tehdy jsme tušili to nebezpečí, že to může znamenat ohrození národní suverenity, svébytnosti, že to bude něco, co nám asi neprospěje. Od počátku jsme také vystupovali proti Severoatlantické alianci. Považujeme ji za zločineckou organizaci, protože když někdo se podílí na bombardování nevinných civilistů v Jugoslávii, když někdo rozpoutává válečné konflikty všude jinde ve světě, no tak to přece nemůže být žádný mírotvůrce. Takže jednoznačně v tomto směru jsme byli, když to řeknu v předstihu, už počátkem toho tisíciletí nového, kdy jsme tedy od roku 2003, 4, 5, 6 vlastně upozorňovali na tyto problémy. No a poté, když se začalo více mluvit o dělnické straně a začalo to v roce 2008, kdy jsme se tedy postavili na stranu slušných lidí na tom litvínovském sídlišti Janov, no tak tehdy režim vycítil nebezpečí, že tady vzniká určitá skupina lidí, politická strana, která se vymyká tomu zajetému trendu, která obsahuje úplně něco jiného a rozpoutala se ta obrovská masáž, která vlastně trvá 10 let, kdy se hovoří o dělnické straně jako o neonacistech, extremistech, kdy nás odsuzovali za výroky typu imigrantská vlna, tsunami nebo za to, že Vietnamci pěstují marihuanu a další triviální výroky. Naprosto nesmyslná štvavá kampaň, kdy nám rozpustili první politickou stranu v roce 2010 na podruhé. Takže skutečně jako někdo, kdo to nezažil,
tak si asi těžko dovede představit, čím vším jsem já musel třeba projít spolu s dalšími kolegy ve straně, kdy jsme teda skutečně čelili nebývalému útlaku a prostě šikaně a já nevím čemu všemu ještě ze strany orgánů činných v trestním řízení, soudů. Prostě bylo to období naprosté hysterie. A také to splnilo ten účel, kdy se vlastně hovořilo o dělnické straně jako o neonacistech, extremistech. A potom, když teprve lidé poznávali naše názory, anebo třeba jsem s nimi hovořil osobně, tak najednou se divili a pořád dneska i lidé, čím dál tím větším měřítku, najednou mi říkají, ale vždyť vy vlastně říkáte to samé, co si myslím já. Ano. A proč byste měl být extremista? Já tomu nerozumím. Takže potom dochází k tomu vysvětlování, proč. A mnoho lidí dnes poznává, že vlastně na tom, co říkáme a říkali jsme už před 10 lety, nebylo nic extremistického. Proto jsme prošli tím vším, proto všichni, i třeba SPD prochází tím, že vůči ní samozřejmě si tolik nedovolují, protože je to parlamentní strana a samozřejmě ty kroky mohou být ze strany režimu omezené, nemohou být tak razantní, protože pokud, když má člověk poslaneckou imunitu, tak je daleko ve výhodnější pozici, ale tady vidíte, že prostě všichni ti, kteří se vymykají těm zajetým kolejím, kteří jdou takzvaně proti tomu proudu, proti tomu režimu, no tak mají těch nálepků extremistů, neonacistů a ono, to pole těch extremistů a neonacistů se rozšiřuje, protože dneska vlastně každý, kdo řekne otevřeně ten názor, tak to bude mít svobodné rádio, že je extremistické, že podporuje extremistické názory a všechna tato média, která jdou mimo ten mainstream, všichni ti politici, kteří jdou mimo ten hlavní proud, no tak mají tuto nálepku. Takže já říkám, že za chvíli budeme národem extremistů, ale ono to vypadá dneska vlastně tak, že když máte tu nálepku těch extremistů a populistů a tak dále, tak vlastně je to de facto vyznamenání, že máte ještě zdravý rozum, že analyzujete správně situaci ve společnosti a ve světě a že si zachováváte nadhled a dokážete rozumně argumentovat a oponovat těm všem fanatikům, kteří dnes prosazují ty nejrůznější zrůdnosti typu multikulturní společnost, genderové šílenství a další, protože skutečně to, co dnes čtete v médiích, co se objevuje, no tak to já často koukám a pořád si říkám, pane bože, čeho se ještě dožijeme, to je až něco neuvěřitelného, když si přečtu, že v soutěži ženské Miss Universe soutěží dva muži. Ano. To prostě, to je něco úplně neuvěřitelného, tak za chvíli tam bude asi chodit zvíře, bude tam koza nebo něco podobného. No, prostě neuvěřitelné věci, co se dějí ve společnosti. Víte, ono, ta společnost k tomu nazrává a je k tomu vedena. Viděli jsme to už předchozím letech, k tomu se ještě vrátím, ale mě by zajímal váš názor na to, co říkáte, že se ten hon teď na toho Andreje Babiše, co se týče těch dotací a střetu zájmu, takže se do toho pustili nejenom Piráti, kteří si celkem třikrát stěžovali v Bruselu na to, jak je ten Babiš zlej a kromě toho neudělali vůbec nic, a hlavně Transparency International. A když zjistíte, kdo jim dává peníze, tak oni dostávají miliony ročně, ale oni dostávají peníze nejenom od Soroše, samozřejmě taky od Soroše, nejenom od norských fondů, ale dostávají nemalé peníze, celkem asi 1,5 milionu korun dostali od ministerstva vnitra. Oni dostávají od dalších ministerstev peníze. Tak Ježíši Kriste, oni dostávají peníze z našich daní a oni tady jdou proti naší, a to není jenom Transparency International, to jsou všechny ty neziskovky. Proč myslíte, to je moje otázka, že se nechtějí ve sněmovně vůbec bavit o tom, aby se tady zavedl, podobně jako to je už celá desetiletí zákon FARA, nebo jak je v Rusku ten zákon o těch cizích agentech, který berou peníze z ciziny. No, protože samozřejmě by hrozilo vyzrazení, kdo tady všechno pracuje, v jakém zájmu,
To je naprosto jasné. Protože, a v čím žoldu? V čím žoldu. A protože všechny tyto neziskovky, takzvané neziskovky, protože to jsou politické organizace, které jsou placeny, jak už jste řekl, od Soroše, od dalších a dalších lidí ze zahraničí, jejich cílem není zlepšit stav naší společnosti a budovat nějaké národní uvědomění a ochránit naší společnost. Naopak, oni potřebují, aby se naše společnost rozložila, aby byla více zranitelná, aby byla více ohebnější, aby byla více poslušnější, aby přijímala veškeré ty nesmysly, které jsou dnes v západní Evropě v plném proudu. No tak proto se tyto neziskovky samozřejmě tímto způsobem vydávají na tento tenký led a prostě fungují tak, že tedy vlastně jdou proti vlastní zemi, protože je naprosto skandální, když takzvaná neziskovka dostane peníze ze státního rozpočtu, aby šla proti té vládě, aby tedy vlastně... Proti premiérovi de facto. Aby tedy špinila vlastní vládu. Já říkám jednoznačně stopnout veškeré tyto finance z našich daní, ze státního rozpočtu ani koruna. Protože ten seznam těch neziskovek je obrovsky široký. Vemte si, že tady platíme nejrůznější ty takzvané politické neziskovky Romea a spol., které dostávají milionové částky. Proč? Za co? Aby rozeštvávali společnost? No to je přece úplně nepřijatelné a skandální. A skutečně já si dovedu představit naprosto jiné a lepší využití našich peněz, našich financí. My tady neustále říkáme, jak na nic nemáme peníze, ale na straně druhé tady vyhazujeme z okna naprosto a živíme takovéto parazity, kteří vlastně nedělají ještě nic jiného, než si proti nám stěžují v Bruselu a žalují a udávají. Bohužel je to smutná vizitka i těch českých europoslanců, kteří se v tom angažovali, protože to jsou obyčejní kolaboranti a vlastizráci, kteří nedbají na Českou republiku a je jim úplně jedno, co je Česká republika. Oni především potřebují si zajistit dobré živobytí a dobré bydlo a za obrovské velké peníze. Je to jako říkám, já stopnout veškeré ty neziskovky jednoznačně, je odstřihnout od peněz. Já si pod pojmem neziskovka představuji organizace, které pomáhají invalidům, zdravotně postiženým, které pomáhají seniorům, nemocným dětem. To je pro mě neziskový sektor. A tady bych chtěl ocenit každého, kdo se v této nelehké práci angažuje, protože skutečně to je obdivuhodné a já si myslím, že ti lidé nejsou vůbec nějak zvlášť zázračně placeni. Naopak, myslím si, že by ty platy se jim měly zvednout a to je pro mě neziskový sektor. Nic jiného pod pojmem neziskovka, když to vidím a slyším, tyto parazity, kteří jsou napojeni na státní rozpočet, tak to je něco, říkám, s čím já nemohu souhlasit a už jednoznačně bych byl pro, aby se veškeré tyto neziskovky takzvaně zakázaly, pokud jsou i placeny ze zahraničí a činnost jednoznačně jde proti vlastní zemi. Ty neziskovky tady vznikly na popud Václava Havla, který tvrdil, že se musí začít dělat takzvaná nepolitická politika. A když se ho ptali, jak si to představuje, tak on říkal, že by to měla být občanská společnost, kteří by se spolčovali, ale nikoli v politické strany. A mimochodem, dneska máme 7 let od doby, kdy přestal škodit, zemřel a já bych se rád zeptal na to, jak vy jste se díval a díváte na Václava Havla, protože Václav Havel je na tom stejně jako ještě žijící Michail Gorbačov. Západ a různí zrádci z národa ho vychvalují do nebes, ale většina národa, oba dva ty politiky, nenávidí do morku kostí, protože jim státy zničili, fungující státy jim zničili, jak Gorbačov Sovětský svaz, tak Václav Havel Československo. Takže jak vy hodnotíte období Václava Havla? Tak já bych na úvod řekl, že mám dneska smutný den, ale úplně jinak, protože ve stejný den, ve stejné datum 18.12., ale rok 1996, zemřela moje babička. Takže to je pro mě datum, kdy já na ní vždycky vzpomínám, protože to byla žena,
neuvěřitelně obětavá, takže to je datum, ke kterému já se vážu. Rozhodně ale toto datum nespojuje s úmrtím Václava Havla. To v žádném případě, protože skutečně já ho vidím jako osobu kolaborantskou, vlastizrádskou, osobu, která vlastně myslela pouze na svůj kult osobnosti, na to, aby byl hezký právě na západě, aby byl hezký ve Spojených státech, ale vůbec mu nešlo o vlastní zemi a už vůbec ne o její občany. Víte, Václav Havel ještě v roce 1989, když vlastně sliboval věrnost socialistické Československé republice, tak vůbec nehovořil o kapitalismu. On hovořil o restaurování socialismu, to je jedna věc. Vůbec nehovořil o tom, že by Česká republika měla být členem Severoatlantické aliance, ale byl pro zrušení obou paktů, jak Varšavské smlouvy, tak pro zrušení NATO. A vůbec nehovořil o tom, že bychom se měli vzdávat, nebo že bychom tedy vlastně, nebo nebyl propagátorem té myšlenky, protože to by mu v té době neprošlo, abychom se vzdávali národní suverenity a přenášeli pravomoci do Bruselu. Až potom, když už se cítil pevný v kramflecích, začal samozřejmě okamžitě otáčet, tyto názory měnit. Asi také není tajemstvím to, že se velice dobře kamarádil s Marianem Čalfou, protože to byl člověk, který mu zajistil zvolení prezidentem Československé socialistické republiky, takže on mu byl velice zavázán, protože většina těch takzvaných disidentů nebo té nastupující garnitury, tak chtěla za prezidenta Alexandra Dubčeka. To zejména nebo Valtra Komárka. Ano, anebo Valtra Komárka. To byli lidé, kteří měli v těch kruzích daleko větší kredit a větší váhu, než měl on. A on samozřejmě se s tím nerad směřoval a tedy podnikl veškeré ty kroky k tomu, aby se nakonec prezidentem stal on. Nelze ani zapomenout na tu jeho zbabilost, kdy rezignoval právě z pozice československého prezidenta jenom proto, aby si připravil půdu a stal se vlastně prvním českým prezidentem. To je naprosto také zřejmé. Tam už byla viděta jeho zbabilost a jenom ta mocichtivost. Také víme, jak se postupem času začal obklopovat lidmi, kteří mu pouze pochlebovali, kteří ho vynášeli do nebe, kteří mu říkali, jak je jedinečný, geniální. Vlastně skutečně myslím si, že postupem času to byl člověk, který byl odtržen od reality toho běžného života, že to byl člověk, který propadl kouzlu sebe sama, že to byl člověk, který opravdu propadl kouzlu moci, opojení té moci a bohužel už se z toho nikdy nevymanil. A myslím si, že říkám, podle mě to je člověk, který není dnes ještě v těch oficiálních kruzích hodnocen tak, jak by měl být, protože je neustále vychvalován. A dneska jsme od rána četli takové ty věty a slova o tom, chybíš nám a prostě chybí nám tvoje moudro a podobně. Já se přiznám, že mě nechybí. Opravdu ne, protože to není něco, co by nám chybělo. Naopak potřebujeme více jiných politiků, politiků národního ražení, kterým nepůjde o to mezinárodní koryto a kouzlo, kteří v rámci té pochvaly od západu nezaprodají a neumožní rozkrádení vlastní země. Kde byl Václav Havel, když se rozkrádali majetky? Proč proti tomu neprotestoval, proč nezasáhl jako prezident? No, protože jezdil po světě, sbíral doktoráty, různé ceny a to, co se děje u nás, mu bylo naprosto lhostejné. No, tady je známá ten fakt, když tady byla ta první 97. ta první velká potopa, ta povodeň, jak plavala Praha, tak on byl v té době na dovolené v Portugalsku ve své vile a ani se nenamáhal přijet se podívat. Vlastně to byly troubky v 97. Tak jak tady trpí lidé a vůbec nepřijel. Na rozdíl třeba od dalších státníků, kteří okamžitě přerušili dovolenou, přijeli. To by to mělo být normálním logickým krokem. Další věc, která je
On se velice dobře kamarádil s krvavou řeznicí balkánskou, Madeleine Albrightovou. A já jsem kdysi četl, že už to bylo na závěr jeho života, když se ho někdo ptal, jestli je spokojený s tím, co dosáhl, tak on říkal, že ano, ale že jeden sen se mu nesplnil, nedostal Nobelovu cenu, o kterou strašně usiloval. Ano. To byl každoroční kolorit, kdy se spekulovalo v médiích, jestli konečně Václav Havel bude nominován na tu Nobelovu cenu míru a já nevím čeho všeho. Víte, přesně to ukazovalo to velikářství a to opojení té moci a opravdu to je člověk, který nám nepomohl v ničem, myšleno nám, naší zemi, protože on v těch důležitých chvílích, v důležitých okamžicích, které se dotýkají našeho života, naší historie, mlčel. Mlčel nebo zbaběle utíkal, nikdy se nepostavil hrdině na tu stranu obyčejných lidí, aby řekl dost, půjdu s vámi proti těm, co tady dělají ty zlodějny a podobně. Takže já dnešní den beru, jak jsem říkal, úplně z jiného hlediska, a není to nic, na co bych vzpomínal v souvislosti s Václavem Havlem. Tak já zase říkám jednu věc. Za prvé jsem naprosto nesouhlasil s tím, že jestliže Česká republika byla kontinuálním nástupcem Československa, tak my jsme v ústavě máme a měli jsme tehdy dvě volební období. A jestliže on byl jedno volební období a nehovoří se o tom, jestli musí být celé nebo nemusí být celé. A on tam byl zvolen, nejdřív říká, že teda toho prezidenta veme do svobodných voleb. Ano. Byly svobodné volby, byl zvolen a byl zvolen po druhý. To museli zavřít Miroslava Sládka, aby ho vůbec zvolili. No a pak abdikoval, aby nepřivedl Československo ke krachu, když mu přísahal. A pak byl ještě dvakrát prezidentem v České republice, celkem čtyřikrát. A takovou výjimku, pokud já se pamatuju, tak měl za doby druhé světové války akorát americký prezident Frank Delano Roosevelt. No přesně, jak říkáte, to je ono, on nejdříve nechtěl být vůbec prezidentem ani politikem, nejdříve tedy do těch svobodných voleb, já to tedy vezmu na těch půl roku, do těch svobodných voleb, no a potom už se to samozřejmě zalíbilo, potom už to bylo něco, co bylo pro něj velice zajímavé, přitažlivé, no tak se stal tím československým prezidentem znovu a potom, když viděl, že skutečně to směřuje k rozpadu společného státu, že stanovisko Vladimíra Mečera a Václava Klause je neměné, že to prostě takto bude, no tak okamžitě prchl z funkce československého prezidenta, aby si honem v předstihu zajistil možnost zvolení českým prezidentem, což se tak samozřejmě stalo a poté museli tedy v tom roce 98 vlastně zavřít Miroslava Sládka, aby byl zvolen o ten jediný hlas, protože jinak by Václav Havel zvolen nebyl. No a dovedete si představit tu obrovskou potupu, že by tohoto geniálního člověka, toho nositele všech těch geniálních myšlenek nezvolili prezidentem naší země. No, on by se s tím nesmířil. A on byl právě původcem té nepolitické politiky. Ano, občanská společnost. Občanská společnost, spolky, neziskovky. Ano. Takže teď nám tady budou vládnout neziskovky a síly. To je to jeho neblahé dědictví, se kterým se nyní potýkáme. A já tedy věřím, že se s tím budeme potýkat úspěšně, ale jak říkám, je potřeba, aby lidé si uvědomili, komu dávají svůj hlas a koho vlastně volí. Protože potom ti politici rozhodují. A vemte si takový názorný příklad. Neustále v médiích vidíme, třeba slyšíme kroky ombudsmanky Šabatové. No to je něco hrozného. Ombudsmanka Šabatová svými kroky jde jednoznačně proti vlastnímu národu. Ta chce propagovat migraci, menšiny, neziskovky, prostě juvenilní justici, přesně gender. Tak všechny tyto nesmysly chce ona prosazovat, ale zase kdo jí tam zvolil do té funkce ombudsmanky? No přece poslanecká sněmovna.
poslanci tam zvolili toto monstrum, které tam těmi svými nesmysly prostě jde proti vlastní zemi. No jednoznačně by měla být z této funkce odvolána, přijmout takové zákonné opatření, aby člověk, který v této funkci jde proti vlastnímu národu, aby byl okamžitě odvolán. Já si myslím, že to přece není možné, aby tam takovýto člověk působil, a je to úplně pro mě něco neuvěřitelného a je to současně špatná vizitka té poslanecké sněmovny, která tam takovouto osobu vůbec do této funkce zvolila. Ano, navíc ona nemá právnické vzdělání a tak dále, ale to je úplně jedno. Ale vystupuje, jak přesně, jak jste řekl, ona na místo ombudsman vznikl ve Švédsku jakoby mimosoudní ochránce lidských osudů, ochránce lidských práv nebo osudů lidí. Ano. A ona chrání jenom některé lidi. Vzpomeňme si jenom na ten soud, jak ona útočila na soudkyni v té kauze té holky, která ano. zažalovala ředitelku školy, že ji šikanovala a nedovolila jí jít do školy. Přitom ta ředitelka neměla žádný doklad, vůbec nic, jenom protože to byla muslimka ano. a Bůh ví odkud, ještě ona, potom jsme se doviděli, ona třikrát dostala doklady a třikrát je zahodila. Ale přece pokud se jedná o ombudsmanku, tak by si měla logicky zanalyzovat ten právní stav. Měla by mít teda kolem sebe tým lidí, kteří řeknou, ta ředitelka na to měla právo, protože to nařízení školy je takové a neumožňuje tedy nosit pokrývku hlavy. Prostě je to tak, jsou to fakta. A ne, aby vlastně ombudsmanka šla proti zákonům, ano. proti platným zákonům, proti platné legislativě. A místo toho, aby se zastala té ředitelky, aby teda jí podala pomocnou ruku a řekla, ano, paní ředitelka má pravdu, protože prosazuje dodržování platných zákonů, no tak se automaticky postavila po bok té muslimské dívky, která chtěla prosadit něco, co není slučitelné s našimi zákony. No tak tady si říkám, asi není něco v pořádku a skutečně ten postoj té ombudsmanky je zarážející a měla by být už jenom kvůli této jedné kauze, to nehovořím o těch dalších ve kterých ona vystupuje a ve kterých se angažuje, už jenom kvůli tomuto by měla být okamžitě ze své funkce odvolána. Já teda nevím, abych se vám přiznal, na jak dlouho ono tam je zvolená, už je tam strašně dlouho. Mně tam připadá, že je tam na věky, ale skutečně je to něco neuvěřitelného. Jedině, co je dobře, takže tam je zástupce ombudsmana pan Křeček, který vystupuje naprosto odlišně, který má rozumná stanoviska a také logicky argumentuje, také ho samozřejmě chtěli okamžitě upozadit a chtěli mu zakázat, aby se k jakýmkoliv věcem vyjadřoval, i to ukazuje o tom, jaký je stav této instituci, takže to by byl člověk, který by měl být třeba na takovémto místě a který by neměl dbát, který by měl tedy dbát na zákony a dodržování a nejenom, abych za každou cenu prosazoval menšiny na úkor většinové společnosti. No ona tam totiž neprosazuje zákony a spravedlnost, ale ideologii. Přesně tak, ano. A to je špatné. Když už jsme u té ideologie, co říkáte protestem žlutých vest ve Francii a některým názorům, že prý to je všechno řízené těm globální mocí, tím NVO, že to je barevná revoluce, že to má podobný smysl, jako to bylo v Kyjevě na tom Majdanu. Jaký na to máte názor? No, víte, já myslím, že za prvé, Francouzům došla trpělivost s politikou prezidenta Macrona. To je naprosto jasné, protože když jste viděl ty záběry a viděl jste to, že tam jsou normální Francouzi, kteří bydlí na vesnicích, kteří mají skutečně problém vůbec vyžít s tím, co mají, jaké mají platy a co všechno musí platit, protože oni tam mají obrovské daně a nyní jim chtěli ještě zvednout tedy ten benzín a tu naftu. Ale nejenom to naftu, ale vodu, elektriku, plyn. Přesně tak. Takže ty náklady jsou tak obrovské, že oni mají skutečně problém vyžít. No tak pak se nelze divit, že ti lidé si řeknou jedno krásného dne dost, jdou do ulic,
podařilo se jim zmobilizovat obrovskou masu lidí, že i tedy samozřejmě podle mě je to úkrok a Macron se snaží lavírovat, protože on nechce ustoupit z té svojí cesty, takže hledá nějakou unikovou cestičku, aby si tedy řekl, já jim nyní na oko ustoupím, ono to třeba za půl roku projde a bude to v pohodě. Takže já samozřejmě to vnímám jako protest zklamaných Francouzů, ale zase mě by zajímalo, kolik z těch lidí mu dávalo hlas, proč volili tohoto člověka, o němž se vědělo, že to je zástupce bank, nadnárodních organizací, vždyť oni si ho vychovali, oni ho připravili, protože nepochopím, jak mohli tohoto člověka zvolit do takto odpovědné funkce, člověka, který má sice plná ústa světového míru a globalizace a podporu migrace a podobně, ale vlastně kašle na vlastní občany, na vlastní zemi. Hmm. Ta Francie je totálně rozdělená, já jsem četl zajímavý sociologický průzkum, že to je vlastně úplně rozdělená země, za prvé země imigrantů, na straně druhé té uzavřené elity, té vyvolené a pak samozřejmě těch zklamaných lidí z toho venkova a to jsou tři třídy, které samozřejmě se vůbec nemohou nyní propojit, protože ty rozdíly se mezi nimi vůbec nesmazávají, naopak prohlubují, ty nůžky se rozevírají, takže ta Francie je na cestí a určitě si myslím, že to nebyl konec nebo že ty protesty vlastně tam asi nebudou utichat, protože myslím si, že ta situace tam lepší nebude. A co mě ještě víceméně zarazilo, byla ta obrovská brutalita policie z těch záběrů. To bylo naprosto vidět, jak tam vyvlekli některé ty studenty, nechali je klečet venku. A v této souvislosti já jsem si položil otázku, kdyby něco takového, takovéto záběry byly v Rusku nebo přišly z Ruska, no to by byl obrovský humbuk, to by byla masáž, to by byly sankce, to by zasedala OSN a já nevím, Evropská unie a Brusel, noční zasedání, všichni by tam plakali nad nevinnými studenty. Tady se nedělo vůbec nic, tady všechno vlastně prošlo v pořádku, oni je tam zmlátili, šikanovali. Viděl jsem dokonce záběry, jak tam policisté šikanovali nějakého chudáka na invalidním vozíku. Srazili ho na zem. No, naprosto neuvěřitelné věci. Stříleli kulkama těmi gumovými do obličejů. No úplně říkám to, až člověku se tajil dech, co tam všechno bylo. A nedělo se vůbec nic, vlastně všechno v pořádku. Takže tady je vidět ten dvojí metr, protože říkám, to být v Rusku, no tak to by bylo něco. Mimochodem určitě také jistě víte to, že ty protesty vlastně zorganizoval Putin. Ano, ano. Také jako všechno. Jako všechno, také jsem se o tom dočetl a dozvěděl. No, to člověk už neví, jestli má plakat nebo se smát na tou tupostí těch autorů těchto výroků, ale skutečně myslím si, že ta situace v té Francii nebude dobrá. Věřím, že v těch příštích volbách, zaprvé ve volbách do Evropského parlamentu, že uspěje Marine Le Penová. Myslím si, že ta šance je obrovská a věřím, že by se jí to mohlo podařit i jako při opakovaných prezidentských volbách, až budou v roce tuším 2022, tak ta šance si myslím, že tam je také. Takže uvidíme. A je to o té odpovědnosti těch voličů. No skutečně, víte, je to těžké. Lidé se vždycky nechají zmanipulovat, nechají se prostě oblbnout. Najednou se objeví nějaký Macron, o kterém nikdo nikdy neviděl, nevěděli, neznali ho, nevěděli, co od toho člověka mohou čekat. A najednou vlastně on se stane prezidentem Francie. No tak těžko mohou očekávat, že člověk, který byl připraven bankami a nadnárodními koncerny a je takto vyškolen, že bude hájit zájmy obyčejných Francouzů. Tomu jsou takovéto zájmy naprosto ukradené a lhostejné. Tak pak se nelze divit, že takovýto člověk, když dostane důvěru, že ta země vypadá, jak vypadá. Dvě takové připomínky. Kdyby se takové záběry policejní brutality, jako bylo z Francie, ale nejenom z Francie, třeba z Katalánska, z Barcelony, kdyby se objevili z Ruska, tak nejenom, že by zasedali noční zasedání OSN, ale
tam by mu světové společenství vyhlásilo tomu Rusku válku za brutalitu, to je jedna věc. A druhá věc, Macron vyhrál proto, že se rozjela ohromná, měl peníze Rothschildové, jsou za ním. Takže se tvrdilo, že pokud by vyhrála Marine Le Pen, tak že by... Byla občanská válka. Ne, že by chtěla zrušit Francii vystoupení z eurozóny a zrušit eura a znova zavníst frank. A tím pádem, že přijdou, tvrdili, ty drobní a střední střadatelé o veškeré své úspory. A oni se ti Francouzi opravdu od těch svých pár euro báli, taky radši nevolili. Taky nevolili a teď nemají žádný úspory. A teď nemají žádný úspory. A nemají nic. A zjistili, že naletěli. A přesně tak. Takže proto teď je tam to. Ale ještě k tomu Francii ohlásilo už, Francouzi mají velmi silné odbory. Ohlásili odbory, že se připojí k té demonstrační činnosti žlutých vest. A to potom už by mohly být tam opravdu masové protesty. No tak samozřejmě, protože jak říkáte, odbory na západě, ve Francii a v Německu a v dalších takovýchto zemích, ty mají silnou pozici, to není jako odbory u nás, které jsou trafikou pro vstup do politiky a většina těch odborářů zejména pak hájí trikot sociálních demokratů a nechávají se zvolit do Senátu a do poslanecké sněmovny a do Europarlamentu, takže tam je to úplně něco jiného a ty odbory hrají velkou roli. A pokud tedy takovýmto způsobem oznámili podporu těm protestům, že se do nich zapojí, no tak to znamená další problém pro Macrona a jeho vládu, protože skutečně lze očekávat, že ta situace se bude radikalizovat a že i prostřednictvím těch odborů mohou zaktivizovat ještě další a další lidi, kteří se třeba doposud těch protestů nezúčastnili. Takže uvidíme, jak ta situace se bude vyvíjet dál a ono to všeobecně ukazuje na tu nestabilitu té západní Evropy, když se koukneme na ten stav nejenom ve Francii, ale v Německu. Prostě je to opravdu problém a myslím si, že ta západní Evropa jako celek totálně selhala a nejenom jako státy, ale zejména jako nositelé těch demokratických hodnot a myšlenek, protože dneska se o žádné demokracii ani demokratických hodnotách vůbec nedá hovořit. To nejsou státy, kde by byla demokracie. Naopak, tam vlastně, když se dočítáte, že lidé jsou odsuzováni jenom za to, že něco prohlásí na sociálních sítích, konec konců i to známe i zde, to víme, že takové ty aktivity už sem pronikají a že je potřeba omezit tedy vlastně svobodu slova, no tak to přece není o demokracii. A nedávno jsem četl článek, kdy tedy se někteří analytici obávali pádu liberální demokracie nebo demokracie v západní Evropě a já říkám, no pokud by měla padnout takováto demokracie, no tak zaplať pán Bůh za to, protože to není demokracie, to je liberální demokracie, která tam vládne a to není žádný demokratický systém, to je prostě ideologická doktrína, která je totalitní a která má za cíl prosadit ty různé zrůdnosti, o kterých hovoříme, ten gender multi kulty, prosazování migrantů, příliv imigrantů do Evropy. Takže pokud by padly takovéto režimy v těchto státech, no tak už aby to bylo. Vidíme to tady u nás. Liberální demokracie vládne tady i u nás, ano. A co se týče mainstreamu. Ano, přesně tak. A ta liberální demokracie, ta je, pravdu máme my. Ano. A kdo má jiný názor, tak je extremista a musíme ho zničit. Ano, a to je přesně ono. To jste pravdivě pojmenoval, protože tady vlastně každý má plná ústa demokracie, jak je tady svoboda slova a všechno ty krásné, ale jakmile někdo řekne ten odlišný názor, který už se jim nelíbí, no tak to je přesně, to by vás olinčovali, to by vás prostě umlátili, zavřeli, okamžitě odsoudili, dali všechny možné nálepky a to je přesně ono, pokud chceme hovořit o demokracii, no tak přece musíme přijmout i ty názory, které se nám nelíbí. A je to o diskuzi o ní. Přesně, o tom to je. A pokud nejsem schopen akceptovat jiný názor, anebo si ho vyslechnout, já s ním nemusím souhlasit. Já přece nesouhlasím
s názorem, když někdo prosazuje multikulturní politiku, nesouhlasím s tím, ale jsem schopen si ten názor vyslechnout a říct si, no s vámi já souhlasit nebudu, protože to je něco, co se prostě vymyká mému myšlení a s čím já nemohu souhlasit a nepřijmu. Ale je to o té diskuzi, hovořit o tom a pak samozřejmě o tom, koho si lidé nakonec tedy v těch volbách zvolí, ale skutečná demokracie je úplně něco jiného, než to, co zažíváme nyní právě, jak říkáme, protože ta liberální demokracie, to je totalitní doktrína, totalitní režim, který potlačuje svobodu slova a demokracii. Jak byl, já jsem četl od jednoho politologa krásný příměr. Demokracie je jediná. Demokracie bez přívlastku. Jakmile tam je jakýkoliv přívlastek, nejedná se o demokracii. Krásně řečeno. Ať už je to lidová demokracie, liberální demokracie, tržní, jakmile tam je jakýkoliv přívlastek, ano, tak už se nejedná o demokracii, ale o totalitu. Přesně tak. To je, tady my si zažíváme přesně to. Ano, to je přesně ono, protože tady nejsou schopni akceptovat jiné názory. Máme tady mainstream, který pouští do médií pouze ty svoje vyvolené politiky, kteří nám tady neustále melou dokola, jak je všechno ideální, krásné, jak je Brusel fantastický a jak to s námi myslí dobře. A pokud vy jim řeknete ne, s vámi já nesouhlasím, já mám jiný názor, já chci ten a ten, tu a ty názory a ty pohledy na věc, s čímž oni nesouhlasí, no tak tu nálepku máte a to byste se z toho pak už nemohli vyhrabat, protože skutečně oni vás jsou schopni umlátit, ukamenovat, doslova hon na čarodějnice, a vím, o čem hovořím, protože my jsme si opravdu ten hon na čarodějnice od toho roku 2008 zažili, takže o demokracii mi tady nemůže nikdo vyprávět, protože víme, co to je tady za svoloč, která nám tady vládne. Je to tak. Na závěr ještě bych se zeptal, protože budeme mít zase 8 hodinu. Co říkáte na neustálé harašení zbraní na ruských hranicích? Teď ten kerský incident, nechci ho rozebírat, my jsme se o tom už bavili, ale co říkáte na to, že na Ukrajině, jak to tak vypadá, tak jestli budou vůbec ty prezidentské volby, měly by příští rok na jaře, myslím, že v květnu, takže jestli vůbec budou, takže tam je velkou favoritkou Julie Tymošenková, takzvaná plynová Julča, která si nakradla, ale je to ta Tymošenková, která, když ji propustili z vězení, kam ji dal zavřít Janukovič, tak a vypukla tam ta občanská válka, tak ona byla první z ukrajinských politiků, která řekla, že kdyby měla atomovou bombu, takže nebude váhat ani vteřinu a na Rusko ji hodí. A tahle ženská má nejvíc preferenci. No, mě to ani nepřekvapuje, protože skutečně asi se nedozvíme o tom, kdo tam má skutečně normální názory a kdo by byl schopen praktikovat normální politiku, protože já jsem přesvědčen, že to, co se tam dneska děje, je boj o moc mezi těmi jednotlivými křídly, Porošenkův klán, na straně druhé Tymošenková, ale ve své podstatě asi nelze očekávat, že jestli zvítězí ten či onen, že to bude jakási změna k lepšímu, protože to bude úplně stejné a oba dva protagonisté především hrají o to, aby měli oni moc, aby mohli především myslet na tu svoji kapsu. Takže Porošenko se nyní snaží vyvolávat jakékoliv takové ty akce, které vedou a myslí si, že mu to pomůže v těch prezidentských volbách. Snaží se do toho zatáhnout Rusko, které samozřejmě se do toho zatáhnout nenechá. A zajímavé, jak se to bude vyvíjet, ale jestli vyhraje ten či onen, jak říkám, podle mého názoru je to úplně jedno, protože oba dva jdou především na ruku Američanům a Američané a Madeleine Albrightová si tam a její klan udělali doslova z toho dojnou krávu z té země. A úplně poslední věc, co říkáte tomu, že oni tam glorifikují banderovce,
Ne, tak to já jsem to komentoval na sociálních sítích, že to považuji za naprosto skandální a ukazuje to také, kam se vůbec ta vláda dostala. Je to něco nepřijatelného, s čímž nemůžeme vůbec souhlasit. V podstatě adorují nacismus. Přesně tak. Já jsem čet úplně na závěr, dostal jsem od někoho z našich posluchačů soupis způsobů vražd. Mm-hmm. Ten soupis byl na dvě stránky různých druhů. To asi nebylo. Já jsem to nedočetl, protože se to nedalo. Ale jestli takovýto lidé by měli být adorováni, tak je mi té země skutečně líto. Já si myslím, že především na to dneska doplácejí obyčejní Ukrajinci, ano, kteří by si asi velice rozmysleli, pokud by měli dneska podporovat zase takovéto oligarchy, kteří se tam dnes dostali, a určitě je velice také zajímavé zveřejnit nebo omluvit o průzkumu, který tam proběhl, kdy vlastně z těch ukrajinských prezidentů, kteří tam byli v rámci té samostatné Ukrajiny, tak nejvíce preferencí nebo nejvíce kladných bodů získal Janukovič. Jo, takže ono je přesně vidět i to myšlení té společnosti, jak říkám, bohužel na to doplácejí obyčejní Ukrajinci. Tak, vážení přátelé, máme po 20. hodině, pustíme si do 8:45 nějakou tu hudbu, vánoční hudbu, hrajeme teď, protože jsou před těmi Vánoci. A potom budete moct panu předsedovi Vandasovi, už píšete SMSky, to je dobré, ale potom mi zavolat na 731 720 756. Takže my si teďka budeme trochu občerstvit a ve 8:45 se budeme těšit opět naslyšenou. Po přestávce hráli jsme vánoční hudbu, protože na našich mainstreamových stanicích se Vánoce jaksi nepřipomínají. Snad, aby se nerozčilovali muslimové, asi, kteří tady u nás jsou. Tak, já zapínám redakční telefon a protože je hodně SMSek, nebudeme váhat a hned se dáme do toho, protože toho máme opravdu hodně. Tak, vemu první. Vlasti zrada. Pane Vandas, jak dále, abychom za několik let nezbírali na ulicích rozsekané naše děti? Domobrana, revoluce, ptá se Filip. No, samozřejmě, ono to vychází od toho, koho si prostě zvolíme do vedení toho státu a jaké tam máme politiky. Samozřejmě to, co se dnes děje a to, co jsme hovořili o tom globálním paktu o uprchlících, tak to se dá hovořit jako vlastizrada. To je jednoznačně, protože to je akt, který je namířený proti naší zemi, proti našim občanům, takže s tím jednoznačně, ale je to všechno o lidech. Pokud lidé budou pořád spokojení, budou vlastně de facto mít pocit, že jim nic nechybí a že jim nic nehrozí a že je všechno v pořádku, no tak samozřejmě nelze očekávat, že půjdou do ulic jako Francouzi a že budou tedy protestovat, protože v té Francii skutečně ta situace je vážná, co se týká vůbec o přežití těch občanů, a to my se s tím tady zatím nepotýkáme. Takže je otázka, nakolik se může projevit třeba v budoucnu ekonomická krize, která nás zcela jistě čeká, kdy se jednoznačně tedy budeme s tím muset potýkat, nakolik to ovlivní a jaká odvětví a jak se to projeví v celkové životní úrovni občanů. Takže já si myslím, že až teprve lidé budou mít existenční problémy a skutečně budou mít sotva na jídlo, no tak pak možná jim něco dojde a do těch ulic půjdou, ale za současné situace se obávám, že převažuje ta laxnost a ta naivita, že je všechno v pořádku a že se tady nic neděje a že je všechno fajn. Ono v té Francii ti lidé taky furt byli ticho a když už teď se nemůžou uživit v podstatě, no tak vyšli. Ano. A já věřím, že jich tam bude ještě víc. Určitě. Další dotaz, nebo spíš, no dotaz, dobrý večer do studia. Vrátí se do Česka hrdost? Pan Vandas zraje jako víno, píše Michal z Brna. tak to děkuji.
jste mě pobavil, no nevím. Zdravíme Michala do Brna. Já nevím tedy, jestli zraju jako víno. Já se přiznávám, že když někdy ráno vstávám z postele, tak si tak nepřipadám, protože ty roky přibývají, ale ne, skutečně děkuji za to. Víte, teď zrovna o přestávce mi přišla zpráva, kdy mi jeden posluchač nebo pozorovatel napsal, že se mnou před lety nesouhlasil nebo že s mými názory nesouzněl, ale dneska, že mi musí dávat za pravdu a že mi drží palce, ať pokračuji dál. Víte, to jsou přesně ty okamžiky, kdy vám to dodá tu energii a kdy si říkáte, že není nic ztraceno, že to těm lidem pomalu dochází a že tedy ta šance pořád na záchranu té naší země a té společnosti je. Takže já děkuji všem za tu podporu i za to zrání toho vína. Samozřejmě, pokud mi zdraví bude sloužit, a pevně věřím, že ano, takže určitě ještě nějaký rok v té politice se pohybovat budu a věřím, že lidé skutečně prozřou a že tedy uvidí, že nám nejde o nic jiného, než o to, aby tady ta země fungovala, abychom bránili vlastní občany a o to nám jde především. A ta otázka je, kdy se vrátí do Česka hrdost? No, to je právě o tom, kdy ti lidé už budou mít dost těch korupčníků, těch korytářů a kdy řeknou, tak už pánové stačilo. A bouchnou do stolu, půjdou do ulic a potom teprve se projeví i ta národní hrdost, která se bohužel tady v této zemi projevuje pouze při sportovních kláních, kdy tedy lidé si vezmou vlajky a všichni jsou Češi, ale je potřeba to dávat najevo nejenom v tom sportu, ale vůbec celkově. Tak a máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimire, u telefonu pan Leoš Budský a zdravím taky pana Tomáše Vandase. Dobrý večer. A vám všem a všem posluchačům Svobodného rádia. Já jsem chtěl jenom uvést to, pane Vladimire, že oni totiž na těch regionálních stanicích Českého rozhlasu jako ty Vánoce, jako ty vánoční písničky hrajou. Dokonce si představte, že tady ty hrajou od poloviny listopadu, což mě připomíná, připadá, jako kdyby tě Vánoce vymysleli a mi připadá to, že ty moderátoři Českého rozhlasu jsou tak hladoví, že se nebaví o ničem jiném, než doslova o tom žrádne, jo, ale o to nejde. Ale víte, co mě zaráží, že mě právě, že největší vítači multikulturalismu a tady té imigrace, tak ty právě nejvíc slavějou tady ty křesťanské svátky, což mě teda jako dost zaráží. Ale, protože o tom už básně říkám už měsíc dopředu. Ale jinak jsem chtěl jako panu Vandasovi popřát hezké prožití vánoční svátku. Děkuji. A nového roku všechno nejlepší a hlavně ať se všechno daří a hlavně to zdravím. Tak jo, pane. Děkuji. A pokud jsem posluchačem Svobodného rádia taky. Tak jo, díky. Díky, děkujeme za to přání, díky tak moc. Díky. Tak já vemu další SMSku. Těch tady je. Ještě jednou zdravím a přidám něco k odlehčení. ČT dává záběry z Hrádečku, kam lidé nosí lahve piva. To není vůbec dobré, ještě se tomu tak bude říkat, píše Milan. Tak, to víte, oni dneska ten den musí pojmout tím, že je procesí k tomu Hrádečku, k té tolik mediálně známé chalupě Václava Havla. No, je to prostě propaganda, to víte, potřebují tu svoji modlu přiživit, oživit a vlastně neustále to připomínat, takže to se hodí ledacos. Já samozřejmě nespochybnuju, že někomu se Václav Havel může líbit a může ho obdivovat. Já teda se přiznám, že když jsem se s tímto jménem setkal poprvé po listopadu 1989 a měl jsem možnost vidět třeba ty divadelní hry, které jako on známý dramaturg, jak se neustále prezentovalo, které on napsal, tak se přiznám, že jsem těm blábům vůbec nerozuměl a připadalo mi to úplně jako z jiného světa. Třeba jsem byl tak nechápavý, nevím v té době, ale skutečně to víte, říkám, ta propaganda jede dneska naplno. Tak mu zase telefonát, já to budu střídat, vždycky jeden telefon, jednu SMSku. Dobrý večer. Dobrý večer, můžu mluvit? Ano, můžete. To jsem rád. Tady je Pepa z Moravy. Já bych vám chtěl poděkovat moc za tento krásný pořad.
i za toho vašeho hosta, který teda perfektně mluví, a vy, Vladimíre, vy jste senzační. Já bych chtěl k tomu Havlovi ještě říct takovou krátkou věc, nebudu dlouho zdržovat. Já bych chtěl připomenout jenom, že tenkrát, když byla ta volba, při které byl Sládek potom teda odveden a zavřen, taky tam ještě tenkrát vystoupil jeho jeden klikoleščič, nějaký jméno se jmenuje Ruml. Říká vám to něco? Ano, říká. Tak a ten tam vystoupil s tím, že v poslanecké sněmovně je puma, že se musí všecko vyklidit, protože tam už ten kolotoč těch jeho takových těch kritiků byl tak nesnesitelný, už to tak, že už zkrátka Rumel musel vyvolat zaklečit, tenkrát to. A chtěl bych říct, že se je senzační to, že to takhle dneska uvádíte, bylo by dobře, kdyby to slyšeli tady lidé na Moravě, protože dneska jeden tady oblastní moravský rozhlas ráno ve zprávách říkal, že v Dolanech u Olomouce bude uskutečněna pietní vzpomínka na pana prezidenta Havla a na jeho povytažené kalhoty a že všichni budou zkrátka s povytaženými kalhotami tam budou na něho vzpomínat a že to teda bude velice krásná akce. Já jsem se už teda neptal v Dolanech, kdo to tam organizuje, protože to ani v rozhlase ta zpravodajka neříkala, ale to je teda něco hroznýho. Kdyby to ti lidé v Dolanech aspoň tento váš pořad slyšeli, aby slyšeli skutečnou historickou pravdu, udělali by dobře, ale bohužel kdo pak ví, kolik z těch lidí to poslouchá. Já vám moc děkuju a přeji všechno nejlepší, krásné Vánoce a hlavně hodně a pevné zdraví. Panu Vandasovi, děkuji. I vám, Vladimíre. Děkujeme. Děkujeme, hezky krásně. Neschle, já bych ještě dodal jednu věc s těmi krátkými kalhotami. No. To totiž vůbec nebylo nedopatření. To byl záměr, protože on byl uveden jako zednář zednářské lože bosáků a tam, když jsou uváděni do funkcí, musí mít dlouhé, krátké kalhoty. Takže jenom, aby to lidi věděli, proč to tehdy měl. To je dobře, že to opakujete. Ano, to je dobře, že to opakujete, protože některý lidi se tomu smějí, oni, no tak to bylo nedopatření, on to Havel tenkrát zdůrazňoval, že pan Krejčí to takhle zkazil. No, de facto, ono to bylo úplně jinak. Ano, a to je tak. Dobře, že jste to takhle ještě znovu zdůraznil, protože tady, kdo poslouchá Svobodné rádio, tak už to ví, a kdo to zažil, tak to ví taky. Tak. A my pamětníci, Vladimíre, my si to můžeme říkat. Že? Ano. Tak jo, mějte se moc hezky a děkujeme. Děkujeme, naschle. Dobrou noc, naschledanou. Tak to byl, já ještě, to byl, děkujeme za ten krásný telefonát. Určitě, děkujeme. Tady zdravím vás oba. A přidám se k zamýšlení, když vezmou dotace Agrofertu do ukončení šetření, tak to může trvat několik let. Za tu dobu může přijít o práci spousta lidí v zemědělství a zpracovatelském odvětví. Výsledkem bude ještě větší závislost na dovozech. A komu dává práci Kalousek, Stan a Piráti? Milan. No tak Kalousek, Stan a Piráti asi nedávají nikomu práci, ty samozřejmě asi nic neprodukují, ale samozřejmě problém je v tom, že my jsme si tady za ta poslední léta vytvořili firmy, které jsou právě závislé na dotacích a čerpají dotace, evropské dotace, ale zase my přece bychom se měli zaměřit na to, aby ty naše firmy byly samostatné, konkurenceschopné, vždyť v předchozím režimu hospodařili taky bez dotací. Samozřejmě byla tady Rada vzájemné hospodářské pomoci, ty podniky nějak mezi sebou kooperovaly, pomáhali si, zcela určitě ano, ale já jsem v životě předtím neslyšel slovo dotace a v posledních letech neustále slýcháme dotace, čerpání dotací. Mně to připadá, že jsme úplně nýmandi, kteří nejsou schopni prostě mít konkurenceschopné firmy. Přitom máme šikovné lidi, máme obětavé lidi, máme dobré nápady, jenom je potřeba realizovat, ale bohužel ono to souvisí také s tím, že právě po roce 1989 došlo k devastaci
devastaci těch podniků, k rozkradení, tak aby nebyly konkurenceschopné v Evropě. To je to celé. Proto se dneska ty naše podniky dostávají k tomu, že jsou závislé na těch dotacích, protože jinak by nepřežili. Takže ono všechno má se vším souvislost a samozřejmě já jsem přesvědčen, že bychom měli směřovat to naše hospodářství trošku jiným směrem a nejenom právě v závislosti na těch dotacích. Tak teď jemu zase SMS-ku. Ano. Ahoj Vladimíre, zdravím pane Vandasi. Už delší dobu ve mně klíčí dotaz na pana Vandase. Ano. Vaše názory mohu podepsat, někdy i lépe formulované než u SPD. Moc mne mrzí to nálepkování DSSS, snad už navěky. Snažíte se něco proti tomu aktivně dělat, nebo už jste rezignoval a jen budete slušný? Vážím si vás, Josef Šiška z Českých Budějovic. No tak my se proti tomu snažíme pořád něco dělat. Už tím, že veřejně vystupuji, že takto říkám ty svoje názory, že diskutuji s lidmi, že píši články, že pořádáme akce, že pořádáme různé besedy, shromáždění, že jsme aktivní politická strana, no tak tím samozřejmě čím dál tím více ti lidé dostávají ty pravé informace a také ustupují od toho nálepkování těch extremistů a neonacistů. Takže to, jak jste popsal, že tedy samozřejmě ty názory jsou čím dál jasnější a těžko je může někdo dále po těch zkušenostech, když má někdo osobní nebo slyší je tady třeba ze Svobodného rádia, no taky těžko může onálepkovat jako extremistické, to si myslím, že je naprosto jasné. Takže my se proti tomu snažíme bojovat, ale samozřejmě jistě chápete, že ta naše pozice je znevýhodněna tím, že my si nemůžeme koupit sdělovací prostředky, my si nemůžeme jako premiér Babiš koupit Mladou frontu, Lidovky, Radio Impuls a dělat rozhovory s Vandasem, aby mohl být neustále v médiích a mohl ty názory takto prezentovat. Takže my to musíme dělat v těch podmínkách, které máme. Je to taková ta sisyfovská drobná práce, která samozřejmě není možná až tak často vidět, protože oni mě do těch médií moc nepouští raději. Takže snažíme se proti tomu bojovat, zcela jasně, ale není to vůbec nic jednoduchého. Nesmíříme se s tím, nerezignujeme na to, ale je to běh na dlouhé trati, protože samozřejmě tím, jak ta masáž byla desetiletá, deset let vás tady pomlouvají, špiní, odsuzují, no tak je to velice složité. Francouzi mají pořekadlo, není kouře bez ohně, a ti lidi si to říkají. Ano. Jestli to říkají tak dlouho, asi na tom něco bude. To je právě ten psychologický moment, ano, se kterým počítají. Tady mám, teďka vemu telefon. Ano. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapela, pane Vandasi. Dobrý večer. Pavel Valenta. Já bych chtěl upozornit na jedno video, teď jsem viděl Ztracená Evropa. Jestli víte, je to na YouTube kanále Ludová strana Naše ano. Slovensko a je to úžasný, jak je tam vidět, že v Berlíně třeba konkrétně, jak jste mluvili teď o tom genderismu a tak dále, tak oni tam dokonce mají teď reklamu, kde mají nejenom homosexuální páry, ale mají i dívku a medvěda, což je vlastně symbol toho Berlína, který si dávají polibek jazykem, jo. To je úplně nechutný, úplně nechutný. Mm. Ale tohle to jsem ani nechtěl, já jsem chtěl od Pěkina, který se vyjadřoval k volbám na Ukrajině, tak tam rozebírali otázku, jakým způsobem, co má člověk dělat při volbách nadcházejících, když tam nejsou žádní kandidáti, když třeba jsou volby, že tam ty lidé nepůjdou k těm volbám, a tak umožní protistraně nasadit svého člověka do těch kandidátek a prostě zvolit. Když půjdou, tak zase zlegitimizují ty volby samotný. A potom po těch volbách si oni mohou uvést čísla jakýkoliv, jako to bylo i u nás vidět, na Slovensku, ve Švédsku, prostě kamuflování voleb. Ale prostě jde o tu legitimizaci těch voleb. Jo. A když lidé přijdou a poskytnou jim to právo říkat, že volby jsou legální,
tak to začne, že pro nás lidi hlasovali, tak začnou být taky víc jistý, ale on tam tak jen dává názor, že když ty lidé k těm volbám nepůjdou, tak oni pak nejsou tak, ta vláda není tak stabilní a méně ta vláda si může dovolovat. Tak já se chci zeptat pana Vandase, jaký má na to on názor. Jo? Děkuju moc krát. Já děkuji, ale já asi tady v tomto smyslu nebudu souhlasit, protože víte, když ty lidé k volbám nepůjdou a půjde k volbám třeba 10% občanů, což se děje třeba u nás v rámci senátních voleb, když máte senátní obvody a je tam volební účast 10%, 12%, 15%, no tak máte pocit, že ten senát se chová méně sebevědomně nebo že vystupuje tak, že nemá podporu. Naopak oni říkají, nás podpořilo tolik a tolik a já byl zvolen 56% a podobně. Takže já nemám ten pocit, že oni by si to uvědomovali nebo že by to chtěli dávat najevo. Spíš si myslím, že tím, když lidé nejdou volit, a teď samozřejmě nemám na mysli ukrajinské volby, ale spíš mě zajímá u nás v České republice, tak já mám pocit, že tím jim to usnadňujeme. Tím jim usnadňujeme, protože vemte si, že ti naši odpůrci, příznivci stran, jako je STAN, Lidovci, TOP 09, no tak ti k těm volbám půjdou a podpoří ty svoje. A samozřejmě pak je problém, že ty strany se tam těsně udrží, jako třeba vemte si TOP 09 se tam udržela těsně 5,3% v poslanecké sněmovně, pak jim zase narostou křídla a myslí si, že vyhráli de facto parlamentní volby. Máte pocit, že ty strany získaly bůh ví kolik procent podle toho, jak se chovají. Takže já si myslím, že tím, když k volbám nejdeme, tak nevyužíváme to svoje základní právo, které máme, hlasovat proti tomu režimu. Není to o té volební účasti, ale hlasovat proti těm, kteří dneska vládnou. Já si myslím, že ty alternativy v České republice máme. Jenom těm alternativám dopřát sluchu a dát jim důvěru. To je celé. Nenaletět zase na špek těm podvodníkům, lhářům a korupčníkům, kteří tady rozkrádali, rozkrádají, dneska si hrají na svatoušky. Já když slyším vždycky představitele ODS, jak oni to myslí dneska dobře a jak vlastně jsou oni tou důvěryhodnou opozicí, pro boha, vždyť tady ODSka spolu se socialisty kradli celá 90. léta, střídali se u moci a rozkradli to. Dneska nám budou se tvářit, že jsou oni svatí a že jsou bůh ví jakou nadějí. Takže já s tímto takto nesouhlasím a myslím si, že je potřeba jít k volbám a uplatnit svoje volební právo. Ono, na té Ukrajině to je trochu jinak, ale nás zajímá tady. Já se musím přiznat, že já jsem nikdy v životě nebyl volit do Europarlamentu zatím, protože jsem neměl koho. A než abych tam dal hlas někomu, s kým jsem nesouhlasil, no tak ten hlas zkrátka nedám nikomu. A tam na té Ukrajině by to mohlo být jenom velice krátce, takže by tam ty lidé z protestu házeli prázdné lístky, bílé lístky, papíry, aby byli vidět, že tam šli, ale nikoho nevolili. Asi nemají koho. Tak, tady od Báry. Stroskotanci a zaprodanci se jmenoval slavný článek soudruha Kojzara v Rudém právu o chartě. Známe. Ano. S tou druhou částí titulku jsem potichu souhlasila už tenkrát a bylo mi líto všech obyčejných lidí, co jim na to skočili. A na rozdíl od těch prominentů si to odskákali. Že bude Havel prezidentem, bylo jasné od začátku roku 1989, kdy se o tom bavili na Svobodné Evropě. Jinak pořád vyzývám vás a všechny naše příznivce o jasné stanovení pojmů, abychom furt nemuseli vysvětlovat rozdíly mezi takzvanými neziskovkami, aby bylo jasno, které opravdu pomáhají a které škodí. Děkuji a pozdravuji Bára. Než vám dám slovo, pane předsedo, tak pro paní Báru, jestliže hovoříme o neziskovkách, tak hovoříme o politických neziskovkách. Protože u nás máme něco mezi 40 a 50 tisíci registrovanými neziskovými organizacemi. Svobodné rádio je jednou z nich. Z těch 40 až 50, on se to mění, tisíců je asi 4 tisíce, 3,5 až 4 tisíce politických neziskovek. A zase jenom některé z nich
dostávají peníze nejenom od našeho rozpočtu, ale i ze zahraničí. A jestliže hovoříme o těch svinských neziskovkách, tak samozřejmě nemáme na mysli neziskovky, o kterých mluvil tady předseda Vandas. Už v první části, ano. Přesně tak, v první části. A nebo, jako jsou třeba neziskovky, jsou dobrovolní hasiči. Přesně tak. Zahrádkáři, včelaři, rybáři, já nevím, kynologové a všechny tyhle, ty dneska jsou, dneska každý spolek, který musí být spolkem, tak je v podstatě neziskovou organizací. Proto jich je, já nevím, 40, 50, možná i 60 tisíc. Ale o těch my nikdy nehovoříme, protože těch si vážíme. Ano, přesně tak. My hovoříme o těch politických zrádcovských neziskovkách. Takže jakmile hovoříme o neziskovkách, máme na mysli ty politické vyžírky. Ano, přesně, já myslím, že už jsme to i několikrát vysvětlovali, ano, že skutečně nemáme nic proti neziskovému sektoru, který se stará o seniory, nemocné děti, pomáhá těm sociálně slabým. To jsou všechno bohulibé činnosti, které naopak si zaslouží ocenění. Ale bohužel do toho neziskového sektoru se schovávají právě takovéto vyžírky, politické vyžírky, které prosazují ty zrůdné ideologie, o kterých jsme tady hovořili. Takže určitě, jak říkám, neziskový sektor očistit právě od těchto parazitů, pročistit ho tak, aby to byl opravdu neziskový sektor pro potřebné. Tak, další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchačka Jana. Já bych ráda něco k těm neziskovkám politickým řekla, ať mluvíme konkrétně o případu. Náš dům jsme si koupili vlastníci, je nás 12 bytových jednotek, já budu velmi stručná. A dvě bytové jednotky koupil člověk z ulice, který podniká, jak se říká, s chudobou. A všichni v domě jsou velmi slušní lidé, dbají pravidel, jsou čistotní, dodržou pravidla. A tenhle ten darebák, tenhle ten majitel, co má ty dvě bytovky, tak on je pronajímá samozřejmě sociálně slabým, no komu jinému než cikánům, až tu budou nepřizpůsobiví muslimové, tak to bude pronajímat zase jim, vyhodí cikány a nastěhuje se tam muslimy. Ale já chci říct jenom jedno. Představte si, že jim přispívá na bydlení člověk v tísni. Člověk v tísni. A chci říct všem občanům, který to poslouchají teď, tenhle ten program, tak by si měli uvědomit, že člověku v tísni a všem politickým nezistovkám by neměli přispívat peníze, protože ty darebáci, doslova gauneři, to se jinak říct nedá, dávají peníze cikánům, aby mohli bydlet v lepších, na lepších adresách a udělají z toho baráku doslova putiku čtvrtý nebo pátý cenový skupiny. Neuvěřitelný smrad na chodbě, oni větrají zásadně do chodby, jo, a neuvěřitelný rámus, ty, co s nima bezprostředně sousedí, tak jsou všichni na mrtvici, jsou hotoví, jsou vyřízený a to tu ty cikáni bydlí teprve 2 měsíce. Takže tohle je skutečnost, to není výmysl, to říkám já. Jo, a nebudu se představovat, stačí, že jsem to řekla. A já chci říct tolik, pane Vandas, já bych vám moc přála, abyste se dostal do parlamentu a abyste s tímhle svinským zákonem něco udělali, okamžitě zrušili příspěvky politickým organizacím tohoto druhu, příspěvkovým organizacím a darebákům, který namísto, aby dělali dobře, tak oni udělají dobře těm cikánům, těm, co nebudou makat, co jenom chlastají za ty peníze, kouří a my na to přispíváme. A ty lidi, co si koupili své byty, co si koupili byty, zvelebili ten majetek, tak teď ten byt neprodají ani za poloviční cenu. A tohleto darebáctví dělá
stát svým občanům, respektive poslanecká sněmovna. Takže tohle je potřeba takový věci zdůrazňovat a říkat. A já doufám, že až budou volby, takže ty lidi konečně do hrsti a tyhle ty skutečnosti si pěkně srovnají v Makovicích a začnou volit ty správné strany, které jsou na straně řádných občanů, kteří pracují, platí daně a chovají se řádně a ne na straně příživníků a kdejakých hajzlů. Jinak to říct nemůžu. Já se omlouvám, ale já mám takový vztek. Já jsem dneska přišla domů. Já nikdy nechodím večer domů, ale mimořádně jsem někde byla. Ani stručněji, prosím. Když jsem vlezla do baráku, tak jsem myslela, že vomdlím tím puchem. Jo, nakouřeno, bordel všude, neuvěřitelný. To je všechno, děkuji vám za prostor. Myslím, že ten názor je zcela jednoznačný. My konec konců to prosazujeme, abychom nedotovali takovéto neziskovky, ačkoliv jako Člověk v tísni, protože si myslíme, že skutečně podporovat neziskovky takovéto, aby oni platili nepřizpůsobivým život, aby jim platili byty a podobně, no tak to je o něčem úplně jiném to přece. Takže určitě bychom byli pro zrušení veškerých dotací právě pro takovéto neziskovky. Dobrý večer. S tak příkrým hodnocením prezidenta Václava Havla tak trochu nesouhlasím. To, že v rámci svých dramatických dispozic sehrál Západu kašpara, je zřejmé. A asi mu to opravdu dělalo dobře, ale že by trval na mocenských pozicích za každou cenu, si nemyslím. Snad více informací by pomohlo. O neziskovkách máte pravdu a o paní Šabatové to je tragédie. Člověk až někdy trne, s jakým nesmyslem zase přijde. To už je diagnóza. Nejsou to lehké časy. Ale pokud budou mít lidé v supermarketech plné košíky, teplo a střechu nad hlavou, nestane se bohužel nic. To však neznamená, že bychom to měli vzdávat. Hezký večer, Marian ze Severní Moravy. Já děkuji za tu zprávu. Začnu od konce. Samozřejmě to, co bylo řečeno, že pokud budou mít lidé v supermarketech plné košíky, tak se nestane nic, tak s tím já souhlasím. O tom jsme už hovořili. A co se týká hodnocení Václava Havla, víte, já plně respektuji, že někdo má jiný názor než já. Prostě někdo to cítí, že pan Havel třeba netrval tak na těch mocenských pozicích. Já si myslím, že na nich trval za každou cenu, ale zase je to o tom, že musím respektovat třeba ten názor, který ten dotyčný posluchač má a který tady napíše, a o tom to je. On tam řekl, chtěl by to víc informací. Tak já se, pane Mariane, zeptám, stojí to o informaci člověka, který se s ním znal osobně, který tam chodil? Tak já vám to řeknu. Když na Václaváku z Melantrichu prohlásil ke vším, co jsme tam byli našemu údivu, ten kocáb, že prezidentem bude Václav Havel, tak Olga se takhle otočila a povídá, ten Vašek se z toho posere. On se z toho posere. To bylo na Melantrichu, když se to poprvé ohlásilo. A měla Olga pravdu. Takže to jenom tak, já jsem tam vidět i na těch dokumentárních filmech, protože jsem to tam fotil. Takže takhle asi. Jdeme dál. Trval na tom opravdu. A ještě jednu věc. Jestliže si s ním člověk tykal a když se stal prezidentem, tak mu to zakázal, že teď je prezidentem České republiky. No tak co je to za člověka? No, tak to samo o sobě je úplně neuvěřitelné. Vážený pane Vladimír a pane Vandas, tak a teď se budou všichni Afričané prohlašovat za uprchlíky před válkou a než se nadějem, tak bude v Evropě celá Afrika. Pojímá mě hrůza setkat se s těmi barbary a bát se výjít z domu. Marie. To je přesně výstižné hodnocení toho, co se dneska děje, protože skutečně každý se může prohlásit za uprchlíka a bude říkat, že utíká před válečným konfliktem a že je vlastně chudák a že má právo tady žít a my se musíme o něj starat. Takže to je to, o čem jsme hovořili v té první části. A nejen to. Tam je ten pak o uprchlících je,
že v podstatě tam skryté, že stát, který, kdy on se na vlastní žádost rozhodne odejít zpátky, nemůžeme ho vyhodit, když už tam v té zemi válka nebude. A když on se rozhodne odejít zpátky a nebude tam mít příjem takový, jako měl tady u nás, tak my ho budeme muset i tam platit. Přesně tak. Takže to je totální my podřízenost. My musíme platit potom do konce života. Do konce života, ano, přesně, ano, tak. Přesně tak. Ať už je tady, nebo není tady. O to je to horší. Další SMSka. Dobrý večer, pánové. Rusko údajně přijalo globální pakt o migraci. Jaký na to máte názor? Díky, Marek od Pardubic. Teď nevím, jestli pán myslí... Marakeši, ten o migraci, nebo ten o uprchlících, nevím. Skutečně, co se týká paktu o uprchlících, o té čerstvé informaci, o které se bavíme dnes, tak tam víme, že proti hlasovalo pouze Spojené státy a Maďarsko. Takže ostatní státy byly asi pro. A co se týká o globálního paktu o migraci, tam se přiznám, že ten postoj zatím nevím. Já taky nevím. To skutečně ne, ale my bychom se měli hlavně soustředit skutečně na sebe. Tak co čeká dělnickou stranu v příštím roce a na co se zaměří? Vladimír Jirásek, Pardubice. No tak čekají nás především v květnu volby do Evropského parlamentu. Vy jste to tady i zmínil, že jste vlastně ve volbách nebo do Evropského parlamentu nevolili. Já se s tím také hodně setkávám, s tím, že mi lidé říkají, my ten Brusel nemáme rádi, my s ním nesouhlasíme, takže k volbám nejdeme. Samozřejmě je to varianta, která právě nahrává těm, aby tam zase byli zastoupení lidé, kteří budou reprezentovat především sami sebe a zájmy Bruselu a nikoli zájmy České republiky. Takže já proto říkám, pojďte k těm volbám do Evropského parlamentu a volte skutečně národní politiky, kteří prosazují vystoupení České republiky z Evropské unie, kteří prosazují referendum, aby lidé mohli hlasovat o takovémto kroku. A nebojte se radikálních změn a opatření, protože skutečně nemáme dneska co ztratit. Takže to nás čeká, to si myslím, že bude hlavní událost příštího roku a na to se určitě zaměříme a už od ledna budeme vlastně se připravovat na předvolební kampaň. Takže to bude to hlavní a chci vyzvat všechny, aby k volbám šli. A i když nemají rádi Brusel stejně jako já, jsou proti Evropské unii a té byrokracii, která dnes panuje, tak aby k těm volbám opravdu šli. Tak máme zase telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Alena z Brna. Jsem ve vysílání. Ano, jste ve vysílání. Aha, dobrý den. Dobrý večer, zdravím vás oba pánové a já bych se s váma chtěla podělit o svoje pocity z dnešního jednání z poslanecké sněmovny, pokud mi pan nechá prostor, pan Kapal, chviličku. Já vám chci říct, že dneska Tomio a pan Radim Fiala bojovali jako lvi v poslanecké sněmovně. Pani Aleno, nedám vám prostor, my jsme o tom hovořili. Dobře, a víte, kdo hlasoval proti a v jakým počtu? Vím, ano. ČSSD a komunisti. Víme. Nevětšinově a překvapivě ODS byla s Tomiem. A chci říct jednu věc, že o tomto, že vláda schválila i kompakt o uprchlících, věděla tato poslanecká sněmovna, tenhle ten sbor už od 16. listopadu, to znamená měsíc. A pan Kobza 4. listopadu. Pani Aleno, prosím. Opakujete tady něco, co jsme tady několikrát říkali. No dobře, tak já už vám nebudu nikdy volat. Proč byste nevolala, ale neříkejte to, co my slyšíme. Co už tady kolikrát říkáme. Já jsem to teda neslyšela, no ale pravda je, že vás neposlouchám od počátku. Tak vidíte. No a jinak chci říct ještě, kdo by to řešil všecko, čili schváleno to je a neznamená nic, že pokud jsme v Marrakeši nepřijali migraci, jo, ten kompakt o migraci, tak údajně zítra, nebo že to má být ještě vlastně v tom New Yorku nějak znovu. Prosím? Ve valném shromáždění to má být ještě zítra, ano.
Ještě se to bude jednat na valném shromáždění. No a dneska je výročí pro uprchlíky, to víte, že 18. prosinec je den uprchlíku. Takže proto dneska měli poslanci happening, dělali si legraci z Tomia, jo, mě to strašně jako naštvalo a je to pro ty posluchače, kteří volí ANO, kteří volí komunisty a tak dále, aby se zamysleli, co připravují pro tuto zemi. A jinak ten komisariát toho vysokého komisaře OSN, který ty migranty bude řešit, to už nebudeme rozhodovat my, tak ten sídlí v Praze a tam se podívejte, jaký tam je personální vybavení a tak dále, jaký dostávají peníze od Rockefellera. To je tak všecko provázané, to nejsou jenom neziskové, ale to jsou i vlastně už ty komisariáty, které oni tady mají v těch zemích, kde mají zájem, aby se sem ty uprchlíci dostali. Takže to je všecko, děkuji. Vidíte, paní Aleno, a tato informace jsem ani nepípnul, protože byla pro posluchače důležitá, tam o tom dřívějším jsem už hovořil. No. Tak vidíte. A to jsou, já vám něco řeknu, a pokud se mluví o salámové metodě, tady je potřeba skutečně právní rozklad právníka, který dělá mezinárodní právo, a i erudovaný právník by se v tom nevyznal, když by odbourával vlastně ten jeden listeček za druhý, protože od roku 1951, ať se začíná to tou ženevskou úmluvou, jo, New Yorkská úmluva a tak dále, různý deklarace, právní, neprávní, kde je ta validita právnosti a neprávnosti, jo, ta míra validity, nemyslím validita celkově, ale míra validity prostě dohody, úmluvy a tak deklarace, jo, takže toto je potřeba, aby to nějaký právník opravdu těm lidem vysvětlil, protože toto jsou všecko to, co se povídá, tak to je, jdou po povrchu a ti, anebo o tom nemluví vůbec. A Babiš lhal včera, ale že pořád, takže lidi, ať si prostě uvědomí, koho mají volat, pokud chtějí tuto zemi zachránit. To je všecko, děkuji teda, že jste mě trošku dal prostor, já jsem se teď jako mluvila trošku rozčileně, omlouvám se a... To je všechno. Omlouvám se, pokud jste tu informaci měli, tak se mi nezopakovala až tak snad úplně. Jo? Děkujeme. Mějte se. Naschledanou. Taky. Naschledanou. Tak, co k tomu říct? Paní řekla všechno. Já myslím, že to je bez komentářů. Tady je otázka, že co říkáte, pane Vandasir, že zachytil komentář, píše posluchač, k osudu zdravotního pojištění v Česku. A píše tady nějaký server, že si skončí v rukou Bakaly. Zdravotní pojištění. No tak já nevím, jestli já... hovoří o VZP, nevím. Ze zdravotních... Se... Tady jmenuje se to Zastavme zloděje. Com. Miliardy ze zdravotních pojišťovek by mohly skončit rukou Zdenka Bakaly. Takže nevím. Přiznám se, že nemám detailně ty informace, na co se to posluchač ptá, nevím, ale zase, když se vezmu, co všechno skončilo v rukách pana Bakaly, tak vůbec bych se nedivil, že by na tom bylo něco pravdy. To si myslím, že asi naprosto reálné. Tady další otázka. Zruší vláda PPF? PPF podepsal smlouvu s Huawei před 6 týdny. Řekl bych, že Huawei varuje před Bakalou. Jirka z Varou. Tak posluchač asi naráží na tu aféru, kdy se doslýcháme, že Huawei, firma Huawei, že je ohrožením pro české zájmy a bezpečnost a tak dále. Premiér Babiš dnes oznámil, že veškeré mobily z úřadu práce musí jít pryč. No nevím, mně to připadá zase taková ta hra, tenho na čarodejnice, nevím, přiznám se, že to skutečně je až zarážející, že najednou zase dochází k takovému tomu, že dcera ředitele nebo zakladatele firmy byla zatčená. Vůbec je to zvláštní a skutečně nevím, co si o tom myslet. Já to řeknu tak, jak to je, nebo jak si to myslím já, velice stručně. Firma Huawei kválcuje americké výrobce těchto technologií, telefonů a tak dále. A začala se prosazovat na americkém kontinentu takovým způsobem, že se to přestalo americké administrativě líbit. No a tak museli udělat proti tomu kroky, tak si vymysleli a zatkli tu dceru zakladatele té firmy a ředitelku výkonnou. A protože
nám vládne americká ambasáda spolu s Bruselem, no tak samozřejmě se po světě z americké strany rozvíří averze vůči této firmě Huawei, která válcovala americký průmysl. No a naši jako poslušní ratlíci okamžitě musí poslouchat, začnou ty telefony vyhazovat. Takže všichni ministři zahodit okamžitě mobil, okamžitě vyházet do Vltavy. A je to směšné, protože jestliže tady ty telefony mají skoro všichni u nás, ty Huawei, a nic se neděje, tak oni zrovna by odposlouchávali ministry české vlády. Vždyť je to směšné, to jenom zase jenom kázali Američani. Přesně. Tak, pane Vandas, jste už na svém místě, máte vlastenské cítění. Ti, co jen o něm dlouze kecají, to jsou směšní a ty šašci, to jsou směšní šašci. A ty Havlovy slátaniny, co nemají hlavu ani patu, jen ten šlachovec na WC, jen ten splachovač na WC, úžasné. Kultura za 500, buďte svůj. A hodně zdraví, budeme vás volit, je nás moc, děkuji Hanka. Děkuji za podporu, tak já si myslím, že svůj zůstanu, já se měnit nebudu, už přeci jenom mám nějaká léta, takže myslím si, že prostě jedu to svoje a jako určitě si vážím té podpory, takže díky moc. Tak a poslední SMS-ka tohoto večera. Dobrý večer, pane Kapale, pane Vandasi. Děkuji vám oběma za skvělý pořad. Věřím, že stále více lidem se otevírají oči a že co nevidět, s těmi darebáky zatočíme. Držíme palce V4, ať držíme pospolu. Míra z Moravy. Tak co na to říkáte? Určitě, já si myslím, že spolupráce v rámci V4, a několikrát jsme to zdůrazňovali, je velice důležitá pro naši budoucnost a zejména bezpečnost, protože když vidíme ten stav v západní Evropě, tak já říkám, že západ je dnes ztracen a my se musíme soustředit na obranu toho našeho teritoria, toho našeho prostoru a tady vidím jedině možnost spolupráce právě se Slovenskem, Maďarskem a Polskem. Takže V4 má určitě budoucnost, to si myslím, že zcela jednoznačně je otázka našeho přežití a myslím si, že v tomto směru bychom se měli ubírat a věřím, že v budoucnosti nám to potvrdí. Tak já úplně na závěr se musím omluvit všem posluchačům, na které se nedostali telefony a SMSky a zároveň říkám, je to tím, že když se hodně dlouho hovoří, tak se ubírá čas s těm ostatním, ale nedá se nic dělat. Takže zase příště. Tak to příště, já myslím, že to stihneme určitě příště. Takže, pane Vandas, já vám děkuji, že jsi si i teď pár dní před Vánoci udělal na nás čas. Do Vánoc už to nestihneme a po Vánocích mezi svátky bych si chtěl trošičku od té politiky odpočinout. Já tak. Chtěli bychom dělat trochu jiné pořady. Určitě. Ale po novém roce se zase ozvu a budeme řešit všechny další věci, co se vyvrbí. Určitě. Já si na Svobodné rádio udělám čas velice rád a vždy, protože skutečně si té práce, kterou vyděláte, vážím. Není to nic jednoduchého, to si myslím, že kdo jako neví, o co jde provozovat takto rádio, to si myslím, že je skutečně velice, velice těžký a složitý úkol, takže klobouk dolů. A co přát ještě posluchačům na závěr? Přátelé, přeji vám hezké a klidné vánoční svátky a do toho nového roku vám přeji hlavně pevné zdraví, protože ať se bavíme o čemkoliv, ať prožíváme ten stav, jaký je, co je kolem nás, tak to zdraví, to je to nejdůležitější, co máme a toho si musíme vážit, protože to je všechno, bez toho nejde nic, takže všem pevné zdraví, hodně spokojenosti, bohatého Ježíška, trošku bez stresu, bez těch vánočních schonů a nákupů a budu se s vámi opět těšit, že se po novém roce uslyšíme a budu zvědav na vaše dotazy a reakce. Děkuju a mějte se moc hezky. My vám za Svobodné rádio i věřím za naše posluchače, tak vám přejeme taky krásné, klidné, pohodové Děkuju. Vánoce. Ať vám neschoří stromeček. Dám si pozor. A to je jedna věc. Druhá věc, ať vám nezaskočí kůstka od kapra, proto já ho nejím. Já ano, a mám ho moc rád, teda se přiznám. No, já si radši dávám klobásy než kapra.
ale hlavně do nového roku ono zdravíčko, protože pokud není zdraví, tak není nic. Tak. A zároveň silné nervy, protože politici, hlavně ti, kteří jsou na vašem, řekl bych, na vaší straně nebo ve vaší pozici, tak to mají ohromně těžké a ty silné nervy jsou potřeba. Takže pane Vanda, si do nového roku všechno dobré. Děkuji a budu se těšit zase na poslech. Tak vážení přátelé, a já se s vámi dnes loučím, přeji vám také dobrý večer. No a dáme si zase jednu vánoční takovou písničku krátkou a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.